Tak, načtu jsem nový video, tady se kromě toho, že se to seká a nehorázně jako prase. Teda není vůbec dnes, nic. Ano. U tebe zase. No. Vážně. Já nevím. Nevím se tady, jestli někdo není. Ještě se můžu podívat na tu debilní pláž, ano, jakože by tam někdo byl, ale... Hele, rakvička, bez lehačky. Mimochodem, Gůka... Počkej, podívej se do rakvičky. No, tam je jeho manželka Lidra z jedničky. Aha. Ten sarkofág, to je stejný sarkofág jako z... A proč je bez lehačky? To je stejný sarkofág jako sarkofág z, jak se tomu říká, Stargate, Hvězdní brány, tak. Má cenu se tam jít dívat asi, ne? Že jsem se měl napad podívat se na to pobřeží, jenže tam, že by se někdo... Multidebilizovat. Jsem se četl až teď si. Chválně, že neproskočíš tou skálou. To jsem mi proskočil, mimochodem, viděl jsi to? Já ti to ukážu na videu, jak jsem tam teďkom šel. Tak prostě půlka těla prošla skalou, protože já jsem tam přišel příliš zleva. Vážně to tam bylo. Ježiš, jak se jmenoval ten film, jak oni ten torpédoborec přesunuli v čase? Šláčka už se rozpustila, moc se bedro, ačkoliv ona je studená už několik dní. Experiment. Že se to jmenovalo, jak ty lidi se pak vrátili, byli prorostli tou lodí. Jinak normálně, když hraju adventury, tak nepoužívám takhle videonávod. Tady ta hra je ale tak retardovaná, že jsou věci, na které bych nikdy v životě nepřišel, protože prostě na ní nic nesměřuje. Ale to je nebude... moc bedro, ačkoliv studená. Jo, to jsem říkal. Správná poznámka, no. Šance pro nekrofila. No to je dřízek tohle. No to mluví jak rta. Já jsem mu nepřečetl předtím mysl. Myslím. Furt to na té hlavě něco tam. Jo. Sakra, já si... Ne. Hlavou no, vozeď, no ty jsi šikovnej. Já se snažím za ním dostat. Jsi druhým portálem. Tak za ním se asi nedostanu. No teď koukej, jak si klepe na hlavu. Evidentně poznal, co jsi zač. Počkat. Možná můžu přečíst jeho mysl. Zase jednou tím, že použiju celé faty na dveře. To ještě zkusit. To musím vyzkoušet. Experiment marihuana, to nebylo. Američani zkoušeli experiment s gravitomickými poli. A jak si se jim nezadařil? Ne, nedá se použít. Kota. Bitevní loď se jim vrátila bez posádky, jen posádka byla vtělena do těla lidí. Asi pozdrav, návštěvníci. Klepe se nás. Viděl jsi návštěvníky? Jak mu tam ukazovali, že blbé debile já. Jo, že to asi vzal jako pozdrav. No, vypadá to, že to tak dělá více lidí, tak ono to tak asi bude tady v téhle hře. Mimochodem, tady to je na motivy knížky, co jsem se dozvěděl až nedávno, duologie vlastně Gůka a dračí lidé, za to bych se rád omluvil. Že jsem říkal, že draci tady ty, kde nejsou, evidentně něco takové, hele, jsem napůl zapuštěný. Zmizela mi ruka, moje ruka, nemám ruku, je v pultu. Tak ještě, že není v jeho prdeli, ale to je jedno. Zkusím nepoužít ten lektvar. Ty chceš za dveře? Jo. On chce venčit. Kdyby sedí takhle divně. Mě přijde, no je možné, je to možné. Většina na tom místě stojí, když chce ven. Drž oha. Námořníku, vypadni. Vypadni ode mě, nebo se neznám. Fuzi mi, to musel být kurva slušný matroš, ohledně ty tvý lože. Tak, co mě použít? Nuž nemůžu, to jenom to přehodí. To by jsem už docela praktický. Můžu mu zkusit koupit chlast. Na to bych si musel ale vydělat. Já se nechci jen tak utrácet. Tady ta hra je dosti příkrá s utrácením. Já teď nevím, kolik jsem to počkat. Sadil jsem toho 10. Takže 25, 325. Schválně. Když on neumí hrát ani ruletu. Konec sázek. Dal jsem to všechno na černo, aspoň myslím.
Nebo nevím, jak to... tam dali červený. Nedal jsem červená, červená je vlevo dole. 8. Červená. Blahopřeji, vyhrál jste. Nebo jo. Děkuji za hru. A jo. Sázejte, nová hra počkat. Začíná. Počkat. Dobře. No jí, vyhrál si 4. Ne, nevyhrál, měl bych mi 25, já jsem to vážně poplec. Kinery má pravdu. Skinnery pochopil, má ode mě malé, bezvýznamné plus, říká Fuzemi. Tak nesázím na všechno jenom na jednu barvu, koukám, že Skinnery skutečně neumí. Já jsem mu právě říkal, aby tam sázal jenom na černou. Ale jako na černou, je tady to 1, 3, 5, 7, 9. Jo, ono je to takhle debilně. Zase, že je to jinak udělaný. Konec sázek. Takže to sázím jenom na černou. Jo. Takže dostaneš dvojnásobek. Sásky. 3. Černá. Blahopřeji, vyhrál jste. Tak bude to víc jak 325. Děkuji za hru. Sázejte, nová hra začíná. Ne, ty tempe neumíš, já vím, že neumím. No? Vyhrál jsem jednu. Vyhrál jsem jednu zlatou. No, když dal jednu, tak jsi vyhrál jakoby dvě. Tak kde můžu sadit víc jak jednu? To bys musel na těch číslech. Já můžu klikat několikrát. No. To mi ta hra neřekla. Repetuje, konec sázek. Vydělávat. Teďko padne červená. No tak to načtu. Maminko, pomoc. 9. Černá. Blahopřeji, vyhrál jste. Jsem milionář. Děkuji za hru. Sázejte, nová hra začíná. Bože, to je zhruda. 331, ježišmat. Jsi opravdu gambler. Aha, no, to má takové skinnery. Čti čárky. Ne, ty tempy neumíš. Čtu čárky. Koukám, skinnery skutečně neumí. Jo, tamhle na večer. No, neumím. Neumím ani hrát poker a takový zhovadělosti. Ani nechal jsi tam pivo. A je takový rum s kolou. Teď uložil jsem teďkom, že jo, tak jo. Jde se vydělávat. Já tady. Konec sázek. Zoufalec na jednu barvu. Jsi to jedno? Tak to vždycky zastaví stejně. 4. Červená. Ne. Je mi líto, nic nevyhráváte. Poprvé jsem nic nevyhrál. Taková smůla. Ale stačí vsadit pár drobných a jistě vyhrají všechno zpět, když bude štěstí při mně. Děkuji za hru. Sázejte, nová hra začíná. Je otázka, kolikrát hra vydrží, že načítám hru, než ji vyteče paměť, takže spadne. Mě mi zajímalo. Jak je to, jak moc náhodné je ten seed? Bylo to něco červená, že? Jak bylo to náhodné číslo v programování? 3. Černá. Ne. Je mi líto, nic nevyhráváte. Taková smu... Děkuji. Sázejte. Třeba tohle je přesně nebo pak. To by bylo to pěkně dementní. Ale tady bych říkal, u téhle hry je možný všecko. Takže schválně zkusím znova na červenou. Kdyby člověk nemohl nahrávat. Dej pětku. Ne, dám pětku. Konec sázek. Závisl jako on ani pivo nechal stásky, ne, přetáhni ho něčím, to není normální tvor. Nic hořky. 4. Červená. Blahopřeji, vyhrál jste. Děkuji za hru. Sázejte. 336. Tak a teď schválně dám černou. Jestli se to střídá, bo mně přijde to, že se to neustále přidá, ať nahraju hru nebo tak. To je vás, protože zatím pokaždý to bylo prostřídaný, ne? Takže teď mám všechno nač... Teď to byla červená? Ne, jo, čtyřka. Spadne trojka. Konec sázek. Dvojka. To je štivo. Tak schválně. Ten si klepe na hlavu. 9. Černá. Aha, tak to byste... Blahopřeji, vyhrál jste. Děkuji za hru. Ono se to neustále střídá. Sázejte, nová hra začíná. Takže já teď vždycky na černou. Já nemůžu takhle vydělávat furt. Padne pětka. Protože mně se zdalo divný, že by vývojáři byli schopni naprogramovat
náhodnost, přitom to není zase tak těžký, když je pravda, že se to posral, když jsem to měl jedný zkoušky, ale to je fuk. Se to mě posral náhodnost, vlastně to byl run time funkce. Teďka, takže teď to bylo co, jaká? Já si to nepamatuju, co to teď bylo? Teď to bylo černý, ne? Jo, vyhrál si. A byla devítka. Takže já dám červenou. Měla být pětka, zase černá. Konec sázek. A škoda, tady nejdou sázet ani kříže, ani velký, ani malý, to je v prdeli. Nula, červená. Blahopřeji, vyhrál jste. Děkuji za hru. Právě jsem tu hru rozbil. Sázejte, nová hra začíná. Oni to vždycky střídají, černá, červená. A myslí si, že na to nikdo nepřijde. Já se z toho pochčil. Tak já se zase uložím. Vážně? Vážně je to tak primitivně udělaný, že to náhodně je jedno nebo druhý? Počkat, a tím pádem nebude nějaká falešná náhodnost i u těch čísel. Tady bych na to přišel, okolik to třeba sčítají, že je to prostě 0 plus 3, chápeš mě? Hmm. Jo? Tak to mohl bych vyhrávat o dost víc. Tak jo, teď zase na černo. Konec sázek. Šest, červená. Ha, je mi líto, nic nevyhrává. Taková smu... Děkuji. Sázejte, nová hra začíná. A chvíli to fungovalo. Kolik mám peněz? 342. Hraju hru. Jedna, ano, už to nechám. To si dlouhý, už je to na jednu epizodu. Závisláci, závisláci. Běžel jsem do zábrali. Hele, vidíš to? On má ty ruce 30 centiáků posunutý, chápeš ne? Když se hraje na piano, no. Na virtuální. Jak teďka bude pauza, protože já musím jít na záchod. Dělal jsem mi docela blbě. To já teď přeruším.